Ani letos se v Neplachovicích nezapomnělo na adventní koncert. Obec Neplachovice za podpory otce Luboše přivítala v místním kostele solisty Slezského divadla v Opavě. Vítám vás tady u nás v kostele v Neplachovicích na tradičním adventním koncertě, který se nám daří organizovat díky podpoře pana faráře Hladoníka tady v místním kostele. Svým pásmem potěšili a zahřáli u srdce všechny přítomné paní Zdeňka Mervová a pan Peter Sós. Můžeme mít velké sny a velká přání, ale jen velká srdce jej dokáží proměnit ve skutek. K líbým melodiím a procítěnému zpěvu patří neodmyslitelně mluvené slovo. A tak známé či méně známé biblické i moderní melodie doprovázel průvodními slovy a básněmi pan Oldřich Kolovrat. Až v růži spatříš život krásný svůj, svou lásku láskou opatruj. A nechej květy trnů klidně nést, a nech se láskou, láskou vést. Nádherná melodie písně Ave Maria ve dvou verzích byla nejen příjemným pohlazením posluchačů, ale i toho, že advent pomalu ťuká na okno. Z Neplachovic Lenka Gorčicová. Vánoční cukroví a růže. Děkujeme.